mám akorát staré boty, jedny ploutve a plavky a košilku na spaní. A víc nepotřebuju. Takže dobré ráno, teďka je právě 4.50 a my vyjíždíme z Brna směr Lipsko. Nevím, ani kam jedem. Vlastně včera tohle dobu jsme ještě neměli vůbec tušení, kam poletíme. Už je všechno jinak, před čtvrt hodinou až jako bydna letenky a my vyjíždíme a tam odtamtud poletíme. Doufám. Uvidíme. Uvidíme. Juhu, dovolená! Tak jsme si vyletěli na dovolenou, jsme tady a tady vlastně letí žralok. Ne, dobře, jsme na letišti. Ale fakt letíme do toho. A Kaťa si dala jednu skleničku proseka, je hezky opila, kde ty oči. A je to samozřejmě kvůli tomu, abych to nevnímala ten let a nemusela mít strach, že se něco stane, což se nestane. A pokud se něco stane, prosím vás, vzpomínejte na nás dobrém. A už vidíme naše letadlo, a je krásně zelené. Tak tohle letadlo, je úplně v pohodě. Tady v tom případě, jakoby, když vidím tu barvu, tak vím, že nemusíme mít vůbec žádný strach. Jak se cítíš? Slunec nespám. Takže hodláš teďka během jízdy spát? Letu teda? Spíš asi poletím? Není to tady žádný fun and relax. Takže vítejte na Kanarských ostrovech. Hnedka na začátek vám Vašek řekne, co se mu stalo. Nemůžu najít klíče od auta, který je v Německu, to auto. Jsme na Kanarských ostrovech a až se odsaď vrátíme domů, tak nebudeme mít jak odjet. Protože nemám klíč. Což jakoby není úplně dobrá zpráva pro nás. Spíš bych řekl, že to je špatná zpráva, ale my si nebudeme kazit naši dovolenku a za chvilku to vyřešíme. Teď ještě, aby jsme měli zapazadlo naše. To je slyšet, protože tady není střecha. Takže nacházíme se na Kanárských ostrovech a já právě řídím kabriolet. Jako fakt jsem nevěřila, že tuhle větu někdy řeknu. Jedeme na výlet, koupat se na pláž, do vln. To chceš tohle, to fakt chceš. Absolutně nemám tušení, co by mohlo být víc, než právě to, co se tady teďka odehrává. To je úplně topka, to je totální topka tohle. Já na to tak šlápnu, že ti říkám, budu vlát vlasy ještě. Yeah. I got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance. Just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance.
se nám taková věc, to je to, že jsme oba dostali kůže. Což jako není úplně pozitivní věc, když jste na dovolení, protože to znamená, že jste unavení, pálí vás celé tělo. Problém je ten, že prostě když lezeš jako do moře nebo na pláž, tak jsi úplně okamžitě opálený, spálený a to prostě jako úplně nechceme v tuhle chvíli. A nechce se vám vůbec nic jiného než spát, že přesto jsme v sobě potlačili všechny tyhle... Já mám v sobě tři balky. Ale je to, že takže my jsme je to v sobě... dobře, úplně. My jsme to v sobě potlačili a rozhodli jsme se s tím bojovat a dovolenou si přesto užít. Chceme se bránit sluníčku samozřejmě, protože zde nějakých 30 stupňů jsme uprostřed pouště. Takže jsme si vzali Pařek košle s dlouhým rukávem, kalhoty, samozřejmě také dlouhé nohavice. No a já jsem si vzala dlouhé leginy a pak teda toto dílko, protože ruce to jsou jediné moje nepostižené místo, tak jsem se rozhodla, že si aspoň ty ruce trošku opálím, ale pro jistotu mám s sebou ještě košily. Tak se máme skvěle. Jo, no to tady moc hezký, můžeme ukázat, máme moře, to nevidíte. Ne, dobře, pravda je ta, že jedeme do Bystrce.